Dobrý večer, vážení posluchači Svobodného rádia, vy věrní, kteří posloucháte naše rádio každý den. Já vám přeji krásné pondělí a hodně sil do nového týdne. Samozřejmě to pořad pro vás s vámi, když si s vámi povídám po telefonu, odpovídám na SMSky, ale dnes mi dovolte ze začátku, ostatně jako každé pondělí, říct pár slov, protože mám něco na srdci. Zaprvé jsem dnes dostal smutnou zprávu, že zemřel náš někdejší host, byl tady dvakrát nebo třikrát, bývalý europoslanec, pan Zdeněk Kohlíček. Nebo Jaroslav Kohlíček, pardon, Jaroslav Kohlíček. Já jsem mu volal asi začátkem léta, někdy v červnu, červenci, s tím, že bych si s ním rád popovídal o situaci v KSČM, protože on byl členem, celoživotním členem KSČM a patřil k takzvanému restartu, to znamená ke křídlu Josefa Skály, generála Vacka, pana Bureše a dalších slušných lidí v KSČM, kteří usilují už několik let o to, aby se to skorumpované a zkostnatělé vedení KSČM vymetlo a KSČM se vrátila tam, kde původně měla být, to znamená na stranu obyčejných pracujících lidí. Ten postoj Jardy Kohlíčka vyústil v to, že právě toto zkostnatělé vedení ho dalo jako dlouholetého europoslance, upozorní, že již v roce 2004 byl zvolen jako europoslanec, tak ho dali až na 18. místo, prakticky nevolitelné. Byla to pomsta za to, že nelízal kliku panu Filipovi a dalším. Když jsem s ním v létě hovořil, tak mi Jarda říkal, rád bych vystoupil, ale teď mi není nějak dobře, necháme to na později, až se mi udělá líp, já ti dám vědět. A dneska jsem se dozvěděl, že po dlouhé těžké nemoci Jarda Kohlíček ve věku 67 let zemřel. Vím od několika našich posluchačů, v době, kdy tady vystupoval dvakrát nebo třikrát, tak mi psali, že pan Kohlíček vždycky se snažil pomoct lidem, kteří se na něj obrátili s nějakým problémem. Vždycky se o to zajímal a vždycky se snažil pomoci. Já se domnívám, že zemřel dobrý člověk. Mně je úplně jedno v současné době, v tom marazmu politickém, jestli je někdo členem KSČM, ODS, SPD nebo já nevím, sociální demokracie. Já lidi hodnotím podle toho, jak se chovají, jaké zastávají názory a jak se chovají ke svým voličům. A pan Kohlíček se ke svým voličům choval tak, jak málo který poslanec. A tak bych mu aspoň touto cestou tam nahoru chtěl popřát klidné spočinutí. To je první věc, kterou bych chtěl říct. Druhá věc, dostal jsem od Martina záznam toho těch demonstrací toho 6., tedy včera, a musím říct, že jsem vůbec neustoupil z toho názoru, že je potřeba, aby se lidi jako nesouhlas s tím, jak se k nám chová naše vlastní vláda, aby vycházeli do ulic a aby demonstrovali. A je mi jedno, řekl jsem, kdo to pořádá a co tam říkají. Skutečně jsem od toho neodstoupil. Je potřeba, aby lidé protestovali. Je potřeba, aby tato vláda viděla, že lidé jsou nespokojení s tím, jak s námi zachází jako znevolníky. A na druhou stranu mě až jímala hrůza z některých těch názorů. Tak zaprvé, já vím, že roušky jsou v podstatě platné jen velmi málo. Nicméně je to jediný dostupný prostředek, jak zmírnit tu nákazu.
a o tom, že COVID-19 zatím, 19, ale tenhle ten COVID už by se neměl jmenovat 19, ten byl ten jarní, teda ten by se měl jmenovat 20 a ten příští, který přijde v lednu až v březnu, bude ještě horší a bude mít název 21. Tak je to přece jenom ty roušky aspoň viditelná snaha o to zmírnit tu nakažlivost. Nicméně ta další opatření mi připadají naprosto nesmyslná a řekl bych, že jsou nejenom opatřeními proti šíření koronaviru, ale naopak opatřeními proto, aby se šířil ještě víc. Protože jestliže, a mám to z dnešní vlastní zkušenosti, jestliže zavřeli malé české obchůdky v době toho domácího vězení, uzamčení ekonomiky a uzamčení života, tak se lidé soustředovali v těch supermarketech. Byla tam taky nějaká opatření, se kterými jsem naprosto nesouhlasil, naprosto zbytečná, nesmyslná, že jsme museli jet, když jsme šli se ženou nakoupit, mít dva vozejky, jeden se plnil a druhý jsem sebou tahal jenom proto, aby nebyl volný, aby tam nepřišel další člověk, naprosto nesmysl. Ale říkat, že roušky jsou, by se neměly nosit, tak s tím já nesouhlasím. Podle lékařů, a mám mezi svými známými jich několik, tak aspoň z nějakého procenta přece jenom tu největší kanonádu těch virů zastaví. Tu největší, tu ostatní ne, to je samozřejmé. Ale jestliže lidé jezdí nahňahňaný v dopravních prostředcích, jestliže lidé chodí do práce, a to musí, jinak by neměli peníze, neměli by z čeho žít, tak pro boha, proč zavírali malé české obchody, kde ta frekvence zdaleka není taková, jako v těch supermarketech. Já jsem si rozbil brýle. Musel jsem si dneska koupit nové do obchodního střediska, velikého obchodního střediska na Kladně Centrálu. A tam jsou tři parkoviště. Jedno je venku, jedno je přímo v tom, jak se tam v tom vjezdu, a pak je jedno podzemní. Ten centrál je otevřen asi 4 roky, občas tam jezdíme něco nakupovat, ale poprvé jsem zažil letos dneska to, že nás pracovník té ostrahy hnal do toho podzemního parkoviště, neboť to venkovní, a to v tom prvním patře, bylo naprosto plné. A koukal jsem za námi, že tam jde k jednomu autu a říká, že je parkoviště plné. Byla to pravda. My jsme nebyli schopni sehnat nebo najít místo na zaparkování a nakonec jsme to auto museli píchnout těsně vedle sloupu, opravdu velmi těsně vedle sloupu, protože nikdy jiné místo nebylo. Kolik bylo těch lidí v tom obchoďáku, v tom centrálu, tam je spousta, tam jsou desítky různých obchodů, tak to jsem taky nikdy neviděl. A já se těm lidem nedivím. Už včera bylo řečeno, že, teď se vracím k tomu opatření, že nám ten pes zase začíná vrčet a ti lidé to samozřejmě slyší a čtou na internetu, takže stejně jako já využili příležitosti, když ještě ty ostatní obchody, kromě potravin, jsou otevřené. Neskutečné návaly. Kdyby ty obchody nezavírali, tak tadyhle ty návaly, znova říkám, za 4 roky, co funguje tenhle ten nově postavený obchodní centrum, tak jsem nezažil, aby bylo plné parkoviště. Jsou 3 ohromná parkoviště a byly plná. To je všechno opatření této vlády. Nesmyslné opatření. Na druhou stranu jsem byl v Jednotě. Dneska se to jmenuje Coop. A tam to bylo něco úplně jiného. Tam stála paní prodavačka a říkala, my musíme dodržovat tento nařízení, tak si chvilku počkejte. Ale protože tam nejsou takové návaly, tak když si tam člověk jde koupit něco, já nevím, k jídlu, tak stojí chvilku, protože ti lidé si nakoupí a odejdou. A naštěstí tyhle ty potraviny nechali otevřené. Ale stejně tak by to fungovalo s těmi ostatními obchody našich českých živnostníků, kteří prodávali třeba dětské oblečení, zimní dětské oblečení, boty, prodávali tam další doplňky,
A to všechno bylo zavřené. To všechno navýšili supermarkety, rozšířili počty těchto oddělení, aby ještě více vydělávali. No co se divíme? Vždyť vicepremiér vlády a ministr vnitra Al-Hamajda je přeci členem Aspen institutu. A Aspen institut má jasné příkazy podporovat nový světový řád. Teď to dělá. A další věc, se vracím k těm demonstracím. Samozřejmě, že tam lidé volali po svobodě, že tam lidé volali proti Babišovi a proti Zemanovi, ale za celou tu dobu těch protestů, a nemyslím jenom včera, myslím za celý letošní a loňský rok, který jsem viděl, protože mi to Martin vždycky přepošle, tak jsem tam nezaslechl jednu jedinou zmínku o tom, že by vládu měla opustit nejhorší vlastizrádná strana, která tady u nás dnes funguje a je ve vládě, a to je sociální demokracie. Lidi mají krátkou paměť. Všechno házejí na Andreje Babiše. Já Andreje Babiše vůbec nemusím, ale pamatujete si ještě na jaro, kdy byla první vlna, kdy Andrej Babiš nechtěl zřídit krizový štáb a vyhlásit nouzový stav? No, protože podle našich zákonů ten krizový štáb řídí ministr vnitra Hamáček a vláda musí respektovat nařízení toho krizového štábu v nouzovém stavu. To stále, vážení, platí. Andrej Babiš není zodpovědný za to zrůdnost, co se tady děje. Vyhlašuje to sice, ať už to byl ministr Vojtěch nebo Primula, nebo jinak Primula je pěkný vykuk, protože už byl zamontovaný do toho ohromného kšeftu s vakcínami, koupil jich 10 milionů tehdy na prasečí chřipku. Lidi to ignorovali, protože ten humbuk nebrali, a tak to chtěli díky panu Primulovi, který to objednával, a samozřejmě mu za prsty něco určitě zůstalo, 10 milionů dávek, tak to chtěli dát povinně vojákům. Tenkrát taky neuspěli, protože jim 90% vojáků v české armády řeklo, že než aby se nechali očkovat nějakou neznámou vakcínou, takže radši půjdou do civilu. Tak se téměř 10 milionů vakcín vyhodilo. A takže ať už to řekl kterýkoliv minister, jak to opatření, vždycky, vážení, vždycky to bylo na doporučení krizového štábu, který podle platné legislativy jediný může rozhodovat v této době o celoplošných vyhlášení. A na to se nějak zapomnělo. Všichni nadávali na Primulu, všichni nadáváme na Blatného, nadává se na demonstracích na Babiše. Proč se proboha nenadává na sociální demokracii a na Hamáčka? Vždyť to je ta žába na prameni. Vždyť ten dělá všechno proto, aby se tady život zastavil, aby se tady ekonomika zhroutila a aby nás mohl ovládat nový světový řád, tak jak mu to nařizuje Albrightová, Soros, Aspen institutu. Ale na těch demonstracích se proti Hamáčkovi a proti ČSSD neřeklo ani slovo. Za to se tam hovořilo, a zase jenom někteří takoví šílenci, o tom, že v podstatě Československá federativní republika se nerozpadla, že to všechno byl podvod, já nevím, co ještě, a že bychom měli se zase spojit. Vážení, ptal se někdo z těchto řvounů Slováků? Pokud já mám informace ze Slovenska, tak Slováci o to naprosto nestojí. Oni jsou hrdí na to, že mají konečně vlastní stát. Oni jsou hrdí i na ten fašistický slovenský štát za války. A teď by se zase chtěli s námi spojovat. Vždyť je to naprostý nesmysl. To si jenom pár lidí udělalo téma a teď to donekanečna opak smysl. Téměř po 25 letech trvání samostatného státu. Proč tehdy neřvali? Proč tehdy neprotestovali? No, protože tehdy se ještě hráli asi s Kačerem. Takže proto. A to mě na těch demonstracích vadí. Že jsou tam nesmyslné požadavky, ale ty relevantní se tam nezazní. Tady největší žába na pramení je Hamáček. On je i za tou snahou omezit diskuze na Google a na našich webech.
Já jsem si dneska schválně pročítal před tímto pořadem některé diskuze a některé weby, třeba i dnes, když se tam objeví víc negativních diskuzí, tak to normálně vypne tu diskuzi. Ne, že by mazala jenom ty špatné, teda, které se jim nehodí. Vypne celou diskuzi. Demokracie jak tehno. To sami ale máme zkušenost, osobní zkušenost Martina Dukáta s webem TV Raptor. Tam byla tam, když dávali ten přenos, tak tam běžela diskuze pod tím, tak se tam ptal jenom na něco, co tam nebylo řečeno, jestli to tam taky zazní, nebo na něco se ptal, slušnou formou, ale protože to byl Martin Dukát ze Svobodného rádia, byl okamžitě smazán a zablokován tak TV Raptorem, aby tam nemohl přispívat do diskuze. Opět. Demokracie jak stehno. Tak vážení, a teď to nejdůležitější. Já jsem měl v sobotu hodinu a půl rozhovor s dvěma virology. Oba mi říkali závažná fakta, ale zároveň mě žádali, abych nezveřejňoval jejich jména, já to teda respektuji. Protože, a já se nedivím, protože víme, že paní doktorka Peková říkala pravdu a má na sebe několik trestních oznámení a dělají ze života peklo. Takže se ani těmto virologům nedivím. A teď poslouchejte, vážení, to je velice důležitá informace. COVID, koronavirus, který tady řádil na jaře, je naprosto jiný než ten, který tady řádím teď. Není to zmutovaný původní vir. Je to nový, naprosto nový, lidskou rukou zmanipulovaný virus, kde se opět pozměnila, říkají tomu mRNA, tedy ta základní stavební jednotka toho viru. Je to naprosto nový virus. To mi potvrdili oba virologové. A proto se tady občas objeví, u nás se to tutlá, ale občas se tady objeví i informace o tom, že někdo, kdo prodělal těžkým způsobem koronavirus nebo COVID-19 na jaře a teď ho znova chytil a neměl by. No samozřejmě, protože ta imunita lidská, která je omezená časově, tak je omezená na ten původní virus i na jeho mutace. Ale tohle to je zase úplně něco jiného. Zářným příkladem, který unikl do mainstreamových médií, je případ generálního ředitele České pošty, jehož jméno si nepamatuju, který onemocněl covidem na jaře a teď je z nemocnici s covidem na podzim nebo v zimě. Jinak by to nebylo možné. A řeknou si, u nás se o tom vůbec nemluví, u nás se o tom vůbec neřeklo ani slovo, že to je naprosto jiný koronavirus. Neříkali to ani na žádné alternativě. My jsme první, který tohle tu informaci říkáme a říkáme ji s plnou odpovědností. Koronavirus řádící od podzima v České republice je naprosto jiný koronavirus, než řádil na jaře. A je předpoklad, že ta třetí vlna, kterou předpověděl Bill Gates, autor těchto koronavirů zmutovaných lidskou rukou upravený, takže ten ji předpovídal na leden až březen. A zase to bude úplně jiný koronavirus. Ten dostane název 21. A to, že to nejsou jenom výmýšly, tak mi to potvrdilo, že americký lékařský časopis American Medical Journal uváděl, a lékaři američtí to tam uváděli, že tento virus, který řádí na podzim a v zimě, začátkem zimy ve Spojených státech a po světě, je skutečně novým, absolutně novým typem koronaviru. A zároveň, a znova opakuji, můžete si to najít, je to American Medical Journal, tak upozorňují tam ti lékaři, ti stateční lékaři, kteří se nebojí to tam napsat, že ten třetí koronavirus, který přijde, jak to ohlásil Bill Gates, bude ještě horší.
a mě sklapla čelist. Já jsem si říkal, tak, teď jsem prodělal těžký průběh covidu a byl to tak zlý, že jsem dokonce jednu chvíli už říkal, ať už umřu, ať už mám pokoj. Už jsem chtěl umřít, protože jsem to nemohl vydržet, jak to bylo zlý. Až mi žena zprostě musela nadávat, abych takovýhle myšlenky neměl, protože bych se potom hůř léčil. A říkal jsem si, tak a teďka 6 až 8 měsíců budu mít od toho koronáče pokoj. Picko z odovazů, nebudu. Jestliže jsem v lednu až v březnu přijde další koronavirus úplně jiný, tak ho můžu chytit znova. A to jsou všechno tato opatření jenom proto, aby se utratili peníze a vydělali mediální, teda farmaceutické firmy na té vakcíně. Uvědomte si, vážení, jednu věc. Ta vakcína, normální vakcína proti chřipce se vyvíjela 20 let a vyvíjí se neustále. Neustále tam na tom. Tadleta byla za půl roku. Je to podezřelé. A píšou to na tom americkém časopisu. Ale tato vakcína byla dělaná na koronavirus jarního typu. Tedy nikoliv na koronavirus, který tady teď řádí u nás, a nikoliv na koronavirus, který přijde v lednu až březnu. Třetí vlna, jak se říká, ale ona to není třetí vlna, to je třetí virus. Co to znamená? Musí se zblbnout obyvatelstvo, musí se hrozit tím, že ten, kdo se nenechá vovočkovat, tak mu přišijou žlutou Davidovu, no teď to bude covidová hvězda, nebude smět chodit do kin, do restaurací, nebude smět cestovat. Zkrátka, je to opravdu diskriminace, protože oni potřebují, aby si lidi platili to svinstvo, který do nás chtějí cpát a který fungovat nebude. Již před časem ta firma, ježišmarja, já si vždycky zapomenu, AstraZeneca, tak zastavila až už ve třetím kole testování a řekla oficiálně, že tam byli dva lidé, tři lidé celkem, ale dva byli nějak na tom špatně a třetí byl na tom úplně nejhůř. A kvůli tomu, že to pozastavili. Najednou to už udělali. Ale znova se v amerických časopisech objevila pravda. Ta AstraZeneca to zastavila, protože zjistila na těch dobrovolnících, asi na 10 000, že to naprosto nefunguje proti tomu viru. No jak by to mohlo fungovat, když to dělali na jarině a zkoušeli to na nemocných lidech s covidem na podzim. Firma Pfizer, od který to máme teďka kupovat, to je totéž. Ta vakcína se vyráběla na to, co tady bylo na jaře, ne na to, co tady je teď. Takže to očkování je úplně na nic. A navíc jsem dostal od naší posluchačky, já myslím, že z Dánska, abych se neplet, nebo odkud je, nevím teďka, nebo ze Švýcarska, nevím, ze západu, jsem dostal materiál o tom, co je na příbalovém letáku té vakcíně proti koronaviru. Já to tady nemám otevřené, ale jenom vám to tak z krátkosti řeknu. Tam je totiž poznámka, že užití ty vakcinace může změnit lidskou DNA. A proč? Protože tam jsou právě manipulace s tím mRNA. To RNA znamená ribonukleovou kyselinu, která je nositelkou informací lidské DNA. To znamená, že tam mohou vzniknout závažné genetické v tom DNA, v té DNA přímo vady, které jsou, prosím vás, dědičné. Řeknu příklad. Může se klidně stát, že ta ribonukleová kyselina, která v tom viru funguje a je v té látce toho, ty vakcinace, takže může v té DNA udělat, že můžete dostat, dejme tomu, hrozně brzo Alzheimera. Ale protože jste mladí a nevíte to, ono to přijde postupně a budete mít děti, tak tuto genetickou informaci předáte svým dětem. Může tam být Downův syndrom a další syndromy. To všechno by se bylo dědičné, prosím pěkně. A to by se předávalo na další a další generace. Přesně ve stylu
vyřvávání Billa Gatese o zlaté miliardě. A tohle to do nás chce pan Blatný, Primula, Hamáček a ostatní z Růdy cpát? Vážení, koronavirus není obyčejná epidemie. To je biologická zbraň a my, lidstvo, i my, lidi v České republice, čelíme biologické válce a máme být pokusnými králíky a máme být zničeni. Proto tak řvou na to očkování. A podívejme se, poslankyně Maříková dala pozměňovací návrh, aby se přímo do té novely zákona o veřejném zdraví zaimplementovala věta, že lidé, kteří se odmítnou nechat očkovat proti koronaviru, nebudou v žádném případě kráceni na svých ústavních právech a na právech, které zaručuje Českou republikou ratifikovaná základní listina práv a svobod. Kupodivu, když se to projednávalo, s tím souhlasili i Piráti. Ale objevil se jeden, který s tím nesouhlasil. A samozřejmě nesouhlasil s tím kompletně celý demoblok. Takže to o jeden hlas neprošlo. Co to tedy znamená? Že v té novele o tom zákonu, o tom veřejném zdraví, není uvedena tato věta a všem těm, včetně mě, které se zásadně odmítá cokoliv očkovat dneska už, tak my budeme občani druhé kategorie. Já už o tom dneska mluvil Blatný, že lidi, kteří se nenech, že to je dobrovolné, koupili 6,9 milionu dávek a že lidé, kteří se nenechají vakcinovat, zaprvé budou muset nosit roušky, v tomto případě naprosto zbytečně, za druhé nebudou smět chodit na veřejná shromaždiště, to znamená do divadel, do kin, na fotbal, na hokej a tak dále, a nebudou smět cestovat. Toto už není totalita, vážení. Tohle to už je nevolnictví, protože za dob nevolnictví páni hradní a jejich slouhové a úředníci zakazovali lidem chodit třeba z jedné vesnice do druhé na jarmark. Museli to zasloužit. A oni nám teď dělají totéž. Ti lidé, kteří se nenechají očkovat, tak nepojedou na dovolenou. A nebo jenom po Česku. To je, prosím vás, tohleto nevolnictví. A nevolnictví, jak známo, zrušil císař Josef II. A oni se k tomu vracejí. Přes tohleto. Takže koronavirus, který tady máme teď, je opět vytvořen zásahem lidské ruky v laboratořích, je naprosto jiný, než tady byl na jaře a bude tady po novém roce, podle předpovědi Gatese, tady bude záměrně rozšířen třetí typ koronaviru a budeme na tom stejně. A já se ptám, a co když přijde čtvrtý, pátý, šestý? Zkrátka, budou dělat všechno to, co jim nařídí nový světový řád Bill Gates, George Soros, Rockefeller, Rothschild a podobní a budou nás násilím odchytávat policajti a rvát do nás násilím injekce, aby nás pobili? Proto je nutné, aby lidi chodili do ulic a nadávali této vládě, protestovali proti této vládě. Ale proto, co jsem říkal, a ne proto, že nám nařizují roušky, ty roušky bem čert, to je jenom symbol boje proti tomu koronaviru. A je to jenom další v podstatě nástroj na zotročení lidí. Proti tomuhle by se mělo protestovat. Protože tohle to, co teď tady říkám, to jsou fakta, ověřená fakta. Každý z vás si může na internetu najít, na Google, American, já to napíšu, řeknu tak, jak to bylo, American Medical Journal, tam to je, tam si to můžete přečíst. Není to žádná konspirace, není to žádný hoax, jsou to fakta. Takže to jsem vám chtěl jenom říct k tomu, co se tady v poslední době
děje. Oni nám to neřeknou. Samozřejmě, ale vědí to. A když se ptali teď nedávno Andreje Babiše, zdali by se nechal oočkovat vakcínou proti covidu, tak on povídá, no já bych to musel nejdřív konzultovat s lékařem, protože mám zdravotní problémy, mě chybí slezina. Podle mého názoru odpověděl velice rozumně. A říkám, znova opakuju, nejsem jeho příznivec. Ale i kdyby se nechávali vládní ministři očkovat před televizními kamerami, vážení, jak budeme vědět, že jim do toho těla cpou ten sajrajt, který nikdo neví, co s náma udělá, anebo že si tam nechají píchnout jenom tak neškodnou vitamíny B12. Já jsem je dostával taky injekčně, takže to nepoznáme. A podvody se dějí na běžícím pásu. Zakončím tohleto expoze a znova se omlouvám, že jsem hovořil tak dlouho, ale bylo to nutné, prosím pěkně. Tak já osobně radši budu sedět doma zavřený, než abych do sebe nechal cpát nějaké svinstvo. A už jenom z obavy, že by mě mohl postihnout Parkinson anebo Alzheimer. A konce života s Parkinsonem nebo s Alzheimerem jsou strašlivé. Znám to ze vlastní zkušenosti. Teda ne z mé osobní, ale v rodině. A viděl jsem záběry na pana Jiřího Cízlera, když trpěl Alzheimerem, nebo na pana Hapku. To už nejsou lidi, to už jsou živočichové. A já bych takový konec nechtěl mít. Takže právě proto z tohohle toho důvodu se nikdy, ale nikdy vakcínou, neúčinnou vakcínou proti koronaviru, která byla vyrobená na už vymizelý, ten zmutoval, že je neškodný. A proti tomuto dnešnímu podzimnímu a zimnímu koronaviru ty vakcíny jsou neúčinné, protože nebyly na ně vyráběny a vyzkoumány. Tak asi tak. Tak vážení, teď si beru sluchátka a teď už můžete telefonovat. Já tady zapínám telefon a už taky někdo volá. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z Plzně. Dávám vám za pravdu, já si myslím taky, že prostě něco do sebe cpát, co není prověřen. Hejte, brali jsme všichni, jsme brali proti neštovicům nebo něco takového. Nikdy se nám nikomu nic nestalo. Teda samozřejmě někdo, kdo byl nějak háklivý nebo takhle, tak, ale to byly mini procenta, mini. Ale dneska bych se jakýmkoliv zahraničním tím saráčem nenechal očkovat ani za Boha. To je jedna věc. Ale tak nějak bych tak podotknul k tomu vyjádření, k tomu našemu jaksi manévrování vlády. Dřív se říkalo, která vláda zdraží pivo, tak tak půjde do prdele. No, dneska víme, že prostě vláda nemá vliv na zdražení piva. Takže jim to nemůžeme vyčítat. Ano, našli si jiný způsob. My to neděláme, dělá to tamten a tamten Vojtěch, tamhle ten Primula, tuhle ten, tamhle ten. Ale my ne, my nic. A k tomu Alhamajdovi, to je takový blbec, který vůbec nemá schopnost ani řídit tu poštu. Protože když si objednáte něco a přijde vám to od pošty, tak vám přijde hlášení, že vám to dodávají, že už to bylo za to, pošta to potvrdí, že to bylo dodan a že to bude expedovan k vám a vy čekáte doma a čekáte a v 2 hodiny odpoledne s vám odve, můžete, bude to od 3 hodin, od 15 hodin do 18 a když tak si to můžete vzednout na poště. Já to nedělá znám. Žádný... Tohle je známá věc, ano. To nemá cenu o tom hovořit, to je známá věc. To nedělá žádnej z těch ostatních. Prostě to je jenom od toho blbce neschopno a celého jeho managementu zorganizovat to, co kdysi bylo běžný. Že doručovatelé chodili ráno a ne večer. A prostě dneska
chodí s letákama, chodí já nevím jak. Pane Václave, už je to dost dlouhý, už tady čekají další. Řekste, máte pravdu, já se taky a nenechám do sebe spát ale žádnou nevyzkoušenou látku, ale co se týče té pošty, tak to je na jinou debatu opravdu. A teďka tuto ještě poslední k vám. Vy jste asi neslyšel Tomio Okamuru a pana poslance Davida, europoslance doktora Davida dneska, co říkal o Evropské unii, co se chystá. To je šílen. Já to vím. Doopravdy. Slyšel jste to? Jistě, no, já to sleduju. To moje práce takovéhle věci sledovat. Celý koronavirus, to je prostě už likvidační od teďka, od začátku. No samozřejmě ten koronavirus tady byl rozptýlený právě nejenom kvůli tomu, aby se prosadil ten nový úděl a ten restart, ale aby se zakryla i šílená ekonomická krize. Ono není to samotné, co na nás čeká ze strany Evropské komise a Evropské unie, ale zároveň se na nás chystá po novém roce i strašlivé ekonomické opatření. Ale to je opravdu na speciální pořady. S panem Davidem se o tom budu bavit, myslím, že příští týden. Dobře, díky. Díky za to. Já jsem myslel, že třeba o tom nevíte, že jste se o tom nezmínil. Díky, hezký večer, naschledanou. Naschledanou. No, pokud možno. Tak tomu teď se SMS-ku, abych to trošičku vystřídal, protože jich taky přišlo hodně. Tak, dobrý večer, pane Kapele. Proč skončilo vysílání Studio Lípa paní Ivetky Richtaříkové? Ještě po vašem uzdravení jsem ji slyšela v rádiu a teď už nevysílá. Děkuji, Marie z Jaroměřic. Paní Marie, já jsem to tady říkal už asi pětkrát nebo šestkrát. Iveta Richtaříková se rozhodla, že ukončí spolupráci se Svobodným rádiem. Byl jsem teda šokován, protože jsem to vůbec nečekal a je mi to líto, jenomže její důvody neznám, protože jsem se na to ani neptal, já vždycky respektuju na vůli toho druhého, ale on také existuje, říká se tomu syndrom vyhoření. Stává se to více lidem, kteří dělají tu práci, a ona to není jednoduchá, lehká práce delší dobu, takže najednou nevědí, kudy dál. Nevím. Tohle to zkrátka nám Iveta oznámila, že končí spolupráci s námi a my jsme to respektovali. Tak, teď je mu telefonát dalším. Dobrý večer, jak se slyšíme? Prosím vás, stište si rádio a můžeme hovořit. Haló. Můžete hovořit, neposlouchejte nás v rádiu. Tak pán tam poslouchá rádio, tam je zpoždění, takže když se volá do rádia, tak si vypněte telefon, rádio, protože a neposlouchejte odpověď v rádiu. Tak teď je mu další SMS-ku. Zdravím vás, pane Rouška, dole třeba hlásat, jinak to neskončí. Dan Slovensko. Toto bude asi tak, že aby se ľudia nedožívali vysokého věku. Ano, já se toho taky obávám, že to je tohleto cílené. Tak, teď je mu telefonát. Zase, abych to střídal. Dobrý večer, slyšíme se? Já jsem to špatně... Ne, co se to děje? Mně se tady bláznil telefon, já nemůžu říct. Tak, teď slyšíme se? Neslyšíme se. Tak zavolejte, když tak znova. No ono mi to tady prozvoní a dost, takže já volat zpátky nebudu. Teď to vemu. Tak, slyšíme se teď. Dobrý večer, pane Kapale, já se chci zeptat, jak jste hovořil s panem Vandasem a mluvilo se o těch... S kým mluvím, prosím? S panem Vandasem. Jak s kým hovořím, prosím? Jana. Já ano. Jsem se chtěla zeptat, jak jste hovořil s panem Vandasem, tak se tam otevřelo téma těch infikovaných bankovek, ano? Ano. A kromě jiného mě napadla jedna věc. Pokud bychom měli bezhotovostní styk, na který se tak strašně tlačí a díky tomu covidu se teda jako straší, že ano, tak bych chtěla se zeptat jednu věc. Napadlo někoho, že ty peníze by v podstatě putovaly jenom přes banky, které by tloustly a vyváděly by ještě větší penízky ven a lidi by v podstatě uvěrovali svými financemi tady tyhle finanční domy. To mě teda jako
to mě šlo jako teda hlavou, proč já bych měla někomu dávat svoje finance, aby s nimi, aby je investovala podobně, nikdy nevím, jak je investuje, já si myslím, že si každý rozumný člověk umí zainvestovat svoje finance sám, pokud ne, tak mu někdo poradí, ale na to nepotřebujeme, abychom nakrmili tady tyto molochy. Tak zaprvé, oni ty banky z toho ty peníze samozřejmě si k poplatku mají, ale oni by ty peníze totiž nemuseli tisknout. No, to by ano, byly ano. Virtuální peníze. A tisk peněz je dost drahej, takže tím ano. Pádem by se zlikvidovaly papírový peníze, nehledě na to, že právě v tom pořadu jsme se zmiňovali, teda Tomáš Vandas, o tom, že už před časem četl, že všechny nové bankovky, které se tisknou v České republice, tak jsou antibakteriálním opatření nějak na ten papíru. A nedávno mi to potvrdili i mainstream, protože nehovořil o bankovkách, ale o tom, že čeští distributoři začali prodávat antikoronavirový papír, na který se ten virus nechytá. Takže to je přesně to, ten systém, který je uplatněný na těch bankovkách. Je to zase jenom kec, aby se stáhly peníze, nemuseli se tisknout a ovládali se lidi. Nic jiného to není. A hlavně, faktem je, že jenom ta finanční hotovost, která bude, ať už bude virtuálně nebo jakkoliv protékat těmi domy, tak my budeme platit jakýkoliv výběr nebo občané, oni z toho budou mít profito a říkám, a peníze, které teda jako budou i virtuálně, ale budou na jejich účtech, tak s nimi oni celou dobu hospodaří. A vyvedou oni, že? A vyvedou si je ven jako tak, dividendy. Ano. Přesně, ano, máte ano, pravdu. Ano. To je teda velký, to mě svinstvo. Včera tak, já jsem to slouchala ze záznamu, přes jsem vás neslyšela, jakoby vám jsem mohla jako tu otázku položit panu Vandasu, ale jsem přesvědčená, že jako ekonomce je mě toto jasný, že toto jsou, to je ten cíl, aby prostě ty korporáty bankovně ještě více teda bohatly. A lidé vlastně tak nebudou vědět, kde jsou jejich finance, co se s nimi děje, a kdyby nedej bože, nějaký špatný investor zainvestoval, tak budou žebrát. A to se taky stávalo, když se podívejte na ty v 2008 na ty úvěry. Padla banka, bylo to dominové. Totéž já se obávám, prosím vás, příštího roku. Ano. Bohužel. Bohužel. Takže to jsem jenom chtěla si vám říct, že to jsem se pana Vandasa zapomněla zeptat, ale že mi to tak vrtalo hlavou, že jsem si říkala, že pozor, toto by jako lidé měli nastražit ouška, dávat velký pozor, jako jak se s nimi bude manipulovat i po této stránce, protože zase odtok peněz a jejich peníze budou kdesi, že ano. Tak pamatujete na svého času na Václava Klause staršího, co by ministra financí? Vždyť o peníze jde až v první až řadě. Až na prvním místě. Přesně tak. Ano. Jenom ještě stačí to zhasnout. Ano. Pěkný večer. Mějte taky, se pěkně. Taky, naschledanou. Tak vemu SMS-ku další. Dobrý večer. Jeden člověk mě přesvědčoval, že ten pozměňovací návrh je k ničemu a vakcínu může nutit za zaměstnavatel, nikoli vláda. Nedal si to vymluvit. Snad není nadnárodní koncern více než zákony České republiky, píše Ladislav. Víte, oni ty nadnárodní koncerny těm republikám v podstatě vládnou. A jestliže zaměstnavatel, nějaký nadnárodní velký koncern, by nutil své zaměstnance, aby se nechali očkovat, tak na to má velké páky. Pokud by jste vy jako zaměstnanec odmítl, tak oni, aby neporušili žádný zákon, tak vás propustí jako přebytečného, protože přeci tamhle v Moldavsku, v Mongolsku a vůbec dál čeká tisíce a tisíce pracovníků, kteří sem přijdou rádi si vydělat, protože i za ty nízké mzdy, které by jim tady ten nadnárodní koncern platil, tak by to bylo mnohokrát víc, než kolik si vydělají u nich doma. Já jsem nedávno četl, za kolik dělali tady čínské šičky, jo, a bylo jich tam, oni žili opravdu v koncentráku, museli chodit do práce na ubytovnu a nikam, tak aby nebyli moc vidět. Tak když jsem se zjistil, za kolik dělali, že dělali za 30 korun na hodinu, tak jsem říkal, tak to už je opravdu, a byl to samozřejmě, nebyl to český podnikatel, bylo to zahraniční firma, tak tohleto už je spojené s otroctvím. Takže, pane Ladislave, ano, oni by vás mohli donutit
ten koncern, abyste se nechal voočkovat, protože jinak by vás mohli vyhodit. A nikdo, ani právníci by s tím neudělali nic. Máme kapitalismus. Tak. Tak to je síla, ale otázka, jak to rozšíří. Asi sypáním, jelikož to asi jinak nejde, píše Pavel. Já jsem dneska četl takový dopis, ale já ho tady nemůžu najít, když si lidi stěžovali a chtěli vědět, kdo povolil v České republice to práškování těmi letadly. To, že se ty chemtrails tady dějí, to oni popírají, ale je to asi jako když se popírá, že v zimě padá sníh a v létě kroupy, jo, protože to každý člověk vidí. A nehledě na to, že jsou tady lidé, kteří si nechali, když to tady práškovali, tak druhý den, protože ono to trvá dlouho, než to spadne, druhý den si nechal, sebral vodu ze sudu a zaplatil si chemický rozbor ty vody. No a ty, když mu to udělali, tak mu říkali, prosím vás, tu vodu, tu radši lehněte do kanálu, ta je jedovatá. A byla to voda nachycená z vokapu. To znamená, že to, co tady sypou, tak já, a to už je konspirativní teorie, je docela možný, že to sypou tady z toho, ale ono to není potřeba. Ono to není potřeba, nejsou zavřené hranice. Ono to je strašlivě nakažlivý. Když někdo je hodně nakažlivý, tak stačí, aby seděl vedle vás 2 metry a mluvil a chytnete to. Vím to z vlastní zkušenosti. Takže se můžou poslat nějaký nakažený cizince, kteří to můžou roznášet, třeba já nevím, zrovna migranti, nebo já nevím. Já nevím jak, ale každopádně můžete si to přečíst na tom americkém časopise, je to na netu, na Google to najdete, je to jiný virus, než tady byl. A tady je zrůdnost to, pane Pavle, že se to o tom vůbec, ale vůbec nehovořilo. Záměrně se to tutlá. No, co by dělali s těma téměř 7 miliony vakcín, kdyby lidi zjistili, že ty vakcíny se dělaly horkou jehlou a ještě na ten virus, který už tady není. A teďka tady máme jiný virus, na který to vůbec nefunguje. To by to zase museli vyhodit. Mimo jiné vím o tom, že za 10 milionů vyhozených vakcín, ne za 10 milionů, 10 milionů dávek, 10 milionů dávek vakcíny proti prasečímu moru tehdy stálo místo ministra, náměstků a takových věcí. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Šárka z Polaví. Pane Kapele, já se chci jenom krátce zmínit o tom očkování, jak jste říkal. Já jsem dneska úplně náhodou po dlouhé době se nakoukla na novinky, na Seznam zprávy. A tam jsem zaznamenala i dokonce ta z místnímu zprávu, že moc lidí píše poslanců různých stížností o tom, že si nechtějí nechat prostě to očkování jako povinné. Takže oni mají zahlcené stránky, takže si myslím, že to nebude úplně tak jednoduchý to tady jakoby nějakým způsobem dostat. Mě to tam upoutalo, že pan Blatný už udělal nějaký jakoby rozpis v úvozovkách, jako kde jaké očkování. A by měli jít snad zdravit. Paní Šárko, strašně špatně vás slyšíme. Je to přerušovaný ten hovor. Už konečně. Teď vás už slyšíme. Teď už se nese. Už? Tak povídejte. Slyšeli jsme jenom, jak jste říkala, že jsou zahlcené stránky, že to s tím očkování nebude jednoduché. Že spíše poslanci mají asi od lidí hrozné množství mailů, že už to prostě hází i do spamu, že prostě lidi odmítají očkování. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že pan Blatný už udělal jakýsi rozpis, kdo by měl kde v jakém gardu být očkován. Ano. Ale v té první linii chce očkovat zdravotníky. A já si myslím, že zdravotníci moc dobře vidí, odsud, tam nejsou hloupí lidi. A já sama znám hodně lidí z oboru a ty se očkovat nedají. Takže já si myslím, že tady ještě kvůli tomu bude možná překvapení, ale doufám, že milé pro nás, co tomu nevěříme. Já si taky myslím, že to nebude jednoduché, ale budou nás nutit, protože to dostali nařízený. No, ale vemte si, že ty zdravotníci vědí, o co jde. No, přesně věřím tak. K tomu, že i ty lidi prostě, než aby prostě, jak jste říkal vy, já jsem kantor, já tam taky nepůjdu, takže já prostě taky nebudu jezdit do cizené, prostě nebudu chodit nikam. Dobře, než abych se zničila zdraví a potom teďko
potom život, tak budu muset prostě nějak se s tím vypořádat, ale očkovat se nenechám. A já si myslím, že těch lidí bude strašně moc víc. A v tom zdravotnictví. A právě v tom článku psali asi několik syndromů, který tam můžou být zakódovaný, jo, že by to dostali. Já ty Tejsnův syndrom, Reedrův syndrom, já je ani neznám, ani nevím, co to je. Já jsem tam z toho jenom vyčetl to, co jsem znal, to je ale zájmena Parkinson. Jo. A to je hrozný tohleto. To je strašný právě. No, říkám, je to i na tom, je to na to Google, je to tam a mluvil jsem s těmi virology, kteří mi potvrdili opravdu, že tady ten virus je jiný, než tady byl na jaře. A jsou přesvědčeni o tom, že v té po novém roce, že přijde ten virus zase jiný. Protože vědí, že přijde. Vědí, že přijde. Ano. To je přesně on, jak jsme říkali, že to ano. Prostě je někde tele řízený. A ještě jedna věc, jak říkala paní, ta předsedkyně Evropské unie, ta paní Lajenová, že budou rozhodovat o tom, do které země půjde která vakcína. Hmm. No to teda... To si taky naběhneme, protože my jsme teď na občaní druhé kategorie v potravinách, takže Bůh ví, co nám sem dají. Ano, sajrajt. A jak se ještě tam slyšela vyjádření nějakýho, kdo to byl v televize, nějaký takový ten hodně známý pro mainstreamní epidemiolog, že člověk si přece nemůže vybrat vakcínu, tomu nerozumí, ale jasně, nerozumíme tomu, ale máme svoje kontakty, máme známý ve zdravotnictví, já si tu vakcínu vezmu a já se můžu poradit, jakou chci vakcínu. Nechám se prostě příbalový leták a podívám se a nechám se to zkonzultovat. Nejsem zdravotník, ale můžu se obrátit na někoho, komu věřím, ano, a ten je odborník, známý, který mi to řekne. Takže budou s tím mít problémy. Budou s tím mít problémy, stádo. Paní Šárko. Ano. Kežby. Tak jo. Nesmíme se nechat. Tak jo, tak to jenom bude připomínka. Jasný. Děkuji vám moc, mějte se hezky, naschledanou. Taky, naschle. Tak já teď vemu další SMS-ku, protože se nám blíží 8. hodina, já si budu muset něco napít. Dobrý večer. Nejvíc mi vadí, že naše děti dusí rouškama ve škole. To je nelidské. Ničí jim mozek a rodiče nic nedělají. Píše paní posluchačka Renata. Teďka tady byla paní učitelka Šárka, kdyby ten dotaz padl dřív, pak by to mohla říct. Já jsem nedávno četl, že už jsou případy, že děti s nedostatku kyslíku v těch rouškách omdlévají a dělá se jim špatně. Navíc je to všechno paradox, protože když jsem četl návrh pana Blatného, kdo by měl být přednostně očkován, tak s dětmi se nepočítá. S dětmi se nepočítá, protože mají bezpříznakový ten průběh toho covidu. Takže ono se s nimi nepočítá, je to zbytečné vakcinovat děti, podle pana ministra zdravotnictví, ale dusit je v rouškách, to jim nakážou. Je to všechno dělané, aby ukázali, že my jsme jenom nevolníci a my bychom si to neměli nechat líbit. Takže takhle asi. Tak já vemu teda hovor, ale dobrý večer, můžeme hovořit, ale máme na to 2 minuty, prosím. Ano, určitě, bude to stručný a rychlý. Dobrý večer, pane dobrý Kapa, večer. Jenom jsem se vám chtěl zeptat, jestli máte asi obrovskou záplavu e-mailu, jestli vám došel ten můj s těma aplikacema, na kterých lze poslouchat. Ježíš, vidíte, díky moc, já jsem na to zapomněl. Já jsem, prosím vás, došlo to i od dalších, ale podle ajťáků to nemůžeme dát na naše stránky, protože by to sežralo program. Jo, ono by tam nebyl vidět program. Jo, takže proto, a já to zapomněl říct, takže jedině... No ne, došlo, děkuju, já jsem si to poznamenal, ale právě když jsem to tam chtěl dát, tak mi říkali, tak se to dá, ale nebude vidět program. Tak jenom, jestli můžu dát kratulince, tak já jenom řeknu ty aplikace. Ano, řekněte. Takže... To, která je na vašich stránkách, tu nebudu jmenovat, to je to TuneIn. Ano. Potom je Radio FM, radio.net, tak je, teď to budu hláskovat, Audials Radio. A pak je poslední, o který vím, že hraje svobodné rádia, to ne, My Tuner Radio. A taky Radio Tuner Box, radio. Ne? Na který jsem říkal, se tím rychlosti zapomněl. Tak jo, díky, že jste zavolal, protože já jsem na to v těch informacích, co jsem měl, tak jsem na to zapomněl to říct. Tak jsou důležitější.
nejdůležitější téma, to je jasný, že než tohle. To samozřejmě jenom tak, aby teda posluchači ano. věděli, protože na těch mobilech se to dá poměrně rychle najít. Hlavně většinou ona, většinou ty aplikace fungují tak, že první, co se otevírá, je místní rádia, to je jako už uvedeno. To Ano, děkuji za informaci. Díky moc. Naschledanou. Tak vážení přátelé, to byla první hodinka mýho povídání. Já si teď dám 4 hodiny přestávku a za 4 hodinky se tady ve 4:09 opět jako na koni a budu odpovídat na další vaše SMSky, které můžete psát. Já se snažím odpovídat rychle, abych co nejvíc těch dotazů udělal a můžete i volat. Takže to je zatím ode mě vše a ve 4:09 se uvidíte, budu těšit na slyšenou. Nechal jsem dohrát Karla Kryla a jeho pravdivou písničku. A mám tady další SMSku, takže se znovu rád s vámi uslyším. Píše tady kamioňák Václav. Dobrý večer do studia. Chtěl jsem jenom připomenout, zda budete číst e-mail od pánů biskupů, který se vám nevešel do minulého pořadu. S pozdravím všeho dobrého vám i posluchačům Svobodného rádia. Přeje v meze jedoucí kamioňák Václav Pícha z Anglie. Děkuji za práci, kterou po nás děláte, Vladimíre. Tak doufám, že žijete a že máte poskové buňky v činnosti. Mám, pane Václave. Já jsem si ten dopis pánu biskupu uvažoval jsem o tom, ale on je strašně dlouhý. Já jsem si ho přečetl a on byl na 37 minut. Takže to jsem nepovažoval za... Byl to dopis americkým biskupům, ve kterém apelovali, aby podpořili Donalda Trumpa. Ale bylo to... Já jsem to nemohl zkracovat, protože to by nemělo smysl a na čtení 37 minut to by v podstatě... bych nemohl říct ty informace, které jsem tento týden získal, a o které jsem se s vámi chtěl podělit, protože jsem se domníval, že ty informace o tom koronaviru jsou důležitější. Takže pro všechny příznivce pánů biskupů Timoteje a Metoděje počítám s tím, že ještě do Vánoc budeme mít společný pořad. Tak teď mu telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia a já jsem chtěl jenom právě ke všemu tomu, co se děje. Je to prostě šílený a musíme si všichni uvědomit, že vlastně Evropská unie nebo státy Evropské unie, který tam spadají, tak ty vlády ovládají zase americký deep state. Takže to je globální mafie. Všechny ty vlády v těch ostatních zemích, i právě my spadáme do té Unie, takže my taky, naše vláda je taky globální mafie. A nás jedině, kdo může jakoby trošku zpomalit tohleto tempo, je výhra toho Trumpa v USA. A jak volala paní učitelka... Z Polabí, ano. Tak ono právě, že ten boj... To vidíme, že ty lékaři, ti, co proti budou proti, tak přijdou buď o práci, nebo budou prostě stažení stranou. A protože tady všude probíhá ohromná korupce. Vidíme to i na těch lůžkách, co stojí za covid lůžko a co stojí lůžko na infarkt nebo na nějaký jiný problémy. Takže všechny tyhle ti lékaři se uplatí. To prostě uplatí a říkám, a ti, co budou protestovat, tak je buď dehonestujou, že to je fake a tak, jak jsme všichni zvyklí a čeká nás právě, já už jako nevěřím tomu, že tohle všechno vyjde nějakou mírovou cestou, jo, nás čeká opravdu nějaký velký mecheche, jo, tady, takže... Víte, ano, máte pravdu. Víte, Pepo, já když tak čtu i z těch amerických webů tu situaci, tak teď jsem nedávno četl, že v nějakém státě, myslím, že Arizona, tam 169 000 hlasů připsali Bidenovi
aniž by ty hlasy někdo tam dal, zkrátka podvod, jenom elektronický. Nicméně ten Deep State ovládá média, ten Deep State ovládá úřady i soudy. A já mám za to, že i právě Evropskou unii. No samozřejmě, Deep State ovládá Evropskou unii, lidi jenom díky tomu Evropská unie vznikla. Protože kdyby Američani nechtěli, tak nenechají Německo být hlavním činitelem Evropské unie. Uvědomme si jednu věc. Podle amerického práva je Německo stále okupovanou zemí, která musí skládat Americe nebo administrativně Ameriky, musí skládat účty. Podívejte se, že Merklová, když je zvolená, tak první cesta vždycky vede do Spojených států, kde dostane noty, protože to je okupovaná země a všechny státy, tam byla okupovaný Německo, bylo Anglií, Francií, Spojenými státy a Ruskem, nebo tehdy Sovětským svazem. Všechny státy se té své okupační nadvlády vzdaly s výjimkou Spojených států a ty tam budou na furt. Takže samozřejmě Evropská unie vznikla pouze s povolením amerického Deep State, bych řekl. Tak. Takže to je celkem jasné. Proto to je opravdu jako skoro po celém světě, to je globální mafie. Ano. A proto nás čeká opravdu ukrutný boj, protože, jak jsem říkal i v minulém nějakém pořadu, tyhle ty demonstrace a ten odpor těch lidí se bude prostě čím dál tím stupňovat. I když se tam kolikrát... Ano, máte pravdu. I když se tam... Až to povede, no. Až se to povede. Ale, Pepo, i když tam mnohdy říkají nesmysly, tak přesto je nutné, aby ti lidé vycházeli do těch ulic, aby demonstrovali, aby tato vláda viděla, že ta nespokojenost s jejím fungováním tady je. Otázka je, kdo po Babišovi? Já to nevím. A otázka, velmi důležitá otázka, nastane příští rok, to je za 10 měsíců v podstatě při volbách. Já jsem přesvědčený, že zase vyhraje Babiš, ale tam bude šílený souboj, a je potřeba to říkat, opravdu tvrdý souboj mezi Piráty a SPD. Protože ti, kdo vyhrají, budou pravděpodobně příštím koaličním partnerem Andreje Babiše. A kdyby to byli Piráti, tak jak známe takovou, řekl bych, beztvarost Andreje Babiše, že si nedokáže bouchnout u stolu, no tak jak by to s námi vypadalo, to bychom se teda divili. No a co se týče... On teď Babiš měl prohlásit přeci, že Piráti je největší ohrožení jakoby suverenity České republiky. Ano, protože ano. Se blíží volby, tak zase tady takhle plácá a pak se s nima klidně spojí. Jo, ale takže... taková je politika, Pepo, to je normální. A co se týče k té Americe, já bych si hrozně moc přál, aby opravdu Donald Trump prokázal u soudů, že ty volby vyhrál a že to všechno bylo zmanipulované počítačovými programy a všelijakými podvody. Mrtvými, tak, ano. Aby on totiž prohlásil, že ve druhém vládním období by udělal ohromné změny. Protože už by nemusel usilovat o další zvolení. A pokud, ale přesto se obávám, že ta síla toho Deep State a těch médií je tak veliká, síla peněz, kterými Deep State disponuje, je tak obrovská, že mám obavy, že 20. ledna bude inaugurován Joe Biden. A potom se budeme divit. Já si právě myslím, že ono i musíme na to koukat trošku i pozitivně, pane Kapale. A ono, i kdyby se tohle to stalo, co jste teď řekl, tak to právě na to musíme koukat pozitivně, protože veškeré tyhle ty věci, co oni do nás teď jedou, budou tak jet dopředu šíleným tempem, že opravdu ty lidi už do roka do dne povstanou, jak tenkrát řekl. Víte, tady je horší věc. Já vím, no, to řekl Mikar, teda Lomikar, ne Jan Šlatký Kozina, ale Lomikarovi.
Ale já mám jiné obavy, protože tam by nevládl Biden, ten by tam byl chvilku, tam by vládla ta zrůda Harrisová. Já se, ona je Filipínka, nebo ano, ano. Ale ona má kořeny, prosím vás, asi jaký indiánský, je to taková směska. Mulat. Ale ona řekla, že je potřeba se jednat s Ruskem z pozice síly. A to pro mě, protože politika jsou symboly, znamená, že ona by se snažila rozpoutat válku s Ruskem. A z toho já mám strach. Z toho, o kterou se snaží už spoustu let. Spoustu let, jo, přesně tak. Takže já si přeju, aby to Trump prokázal, ale abych se vám přiznal, ta síla proti němu je příšerná. Je, ale ta podpora těch lidí, jak třeba i si myslím v USA, tak i tady právě se stoupá, protože ty lidi začínají prostě přicházet k informacím, kterým otevírají oči. Ano, zjišťují, že vlastně to, co jim říkají v televizi, vlastně není pravda. Jo, takže o to jde a těch lidí bude přibývat, protože se to stupňuje a říkám, no, věřím tomu taky, že Trump vyhraje. Uvidíme. Pepo, já bych si to taky přál. Tak. A ještě jsem chtěl jenom ještě říct na závěr, že zdravím teda posluchače Svobodného rádia, práci stále nemám. Je to, jak jsme se tam bavili, jo? Je to o tom, že člověk někam chce a oni vás pak požadujou prostě buď test, zatím teď testy, za chvíli budou požadovat ten pas. A jak právě volala i paní, tak ty doktoři, ty právě s tím manipulujou a mají svý děti. A normálně ty děti nejsou, těch doktorů děti nejsou očkovaní a přitom mají třeba covid pas. Protože ten doktor jim to upíše. Takže to je všechno právě ta korupce, co se všechno pak bude dít, aby člověk se vyhnul tomu očkování. No. Takže to já těžký, pak přemýšlím do budoucna, že tady asi vykopu půl zahrady dole, založím si rybník a začnu kupovat ryby a budu pak prodávat asi živý ryby, no. Protože o maso bude pak nouze, když nám všechno pozavírají a aspoň ty ryby těm lidem budu moc prodávat. Ale, no. Tak bych vám, Pepo, přál, abyste tu práci sehnal, protože to je bez práce, to je strašný. Je to. No. Tak jo, díky moc a budu vám držet palce, celé Svobodné rádio vám bude držet palce, aby se vám to podařilo. Jo, taky držím palce vám všem a ať přežijeme veškerý tenhle covid šílenství. Jasný, díky moc. Ve zdraví. Taky, nashledanou. Naschle. Tak to byl, to mě teda velice mrzí, že tak hodný člověk je stále bez práce a to je taky vina toho uměle vyvolaného šílenství koronaviru. Tak, dobrý večer. Matovič prý se dá očkovat až poslední. Díky, Jitka z východních Čech. No samozřejmě, on doufá, že se na něj nedostane. Kdy to jsou všichni takoví. Já nevěřím, že by se někdo z těch papalášů nechal očkovat. Až příliš mnoho informací mají. A ta je jí. Neříkaj nám to. Vážený pane Vladimíre, na Slovensku je očkování povinné. Nevím, jak je to, nebo bude u nás, ale jedno vím, že já se očkovat nenechám. Co by mě tak v mém věku asi mohli udělat, píše paní Marie. Paní Marie, přesně tohle si říkám já. V našem věku mi můžou všichni, víte co, já se taky očkovat nenechám. Jestli bych měl na ten koronavirus umřít, na ten příští, no tak by se nedalo nic dělat. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady František. Pane Kapale, především velkou poklonu Pepovi, já ho poslouchám. 2 roky a ten teda inteligenčně vyzral. Ano, máte pravdu. Jo? Takže jestli nás Pepa poslouchá, tak Pepiku držím ti palce. A já jsem minulý týden četl článek ohledně léku isoprinosina. Ano. Profesor Beran tím vylečil sebe, vylečil domov důchodců, začali to používat jinde. Žádný pacient nezemřel, a to byli pacienti starší i 80 let. Všichni přežili díky tomuto léku. Já jsem začátkem léta se ptal v lékárně na to,
a paní lékařnice mi řekla, že byl stáhnut oběhu. Je to generický lék, jo, takže ta výroba by byla velice levná, ale bohužel zájmy těch banditů a lupičů jsou jináčí než zájmy obyčejných lidí. Slyšíme se? Ano, já poslouchám. Jo, no a v tom článku z minulého týdne mě překvapila jedna věc. Oni psali imunolog Jiří Beran, ale že je to profesor imunologie, to tam nenapsali, žádný vědecký titul nenapsali, jo? Tak aby snížili význam toho jeho konání, jo? Tak ani s titulem ho nenapsali. Víte, já tady právě teďka hledal, já jsem dostal e-mail, ve kterém se právě profesor Beran, on je to kandidát věd, tak on se tím bránil tomu dezinformačnímu šílenci Vrábelovi, který ho zařadil do seznamu vlastizrádců a šířitelů vězňů. A já to tady teďka nemůžu najít, protože on napsal otevřený dopis a ten dopis je opravdu pěkný, protože on tam popisuje, že neřek nic jiného než vlastní zkušenost a že takovýhle člověk, který vůbec nemá o tom ponětí, si ho dovoluje napsat do seznamu těch šířitelů dezinformací a vlasti zrádců. A já ho tady teďka nemůžu najít, protože v těch se mi to. Jinak profesor Beran, máte pravdu, byl první, který řekl, že je zbytečné a to je právě to špatné, proto je to vlasti zrádce, protože tenhle ten lék izoprenosin je 50 let starý, už nemá ochranou známku, to znamená, že se může prodávat úplně běžně, bez jakýchkoliv vysokých peněz a to si jim nehodí do krámu. Jo, protože a u nás dostaní není. Ale volně dostaní v Polsku ano. A Maďarsku. Ano, je to tak. Tak a v dnešním pořadu jste ještě vzpomněli Chemotrans a tak tomu bych chtěl říct jenom jedno. Do leteckého paliva se přidávají nanočastice hliníku. Já vím, už jsem o tom tady několikrát hovořil. Jo, mluvili jste ano, o tom. Ano, ano. Kvůli opotřebení lopatek turbíny, že a zvýšení účinnosti, ale díky tomu, že poklesla letecká doprava o 95%, tak vlastně to počasí se vrátilo k normálu. Ano, když tady není, tak se to vrátilo k normálu. No, takže to zase potvrzuje fakt, že to ovlivňuje počasí ten trest. Ano. Ale všechno v zájmu zisku těch akcionářů, jo, ti manažeři, aby nestratili své pozice, udělají všechno proto, aby nějaký ten zisk byl, jo, ale doslova si to lidstvo podřezává vlastní věc, na které je to tak, ano, máte pravdu, podřezává. Tak já přeju všem příjemný večer a snad to s námi dobře dopadne. Snad. Tak naschledanou. Tak já vemu další SMS-ku. Zdravím vás, pane Kaple, sledoval jste včera včerejší demonstraci na Václavském náměstí? Je to přezvěst začínající občanské neposlušnosti? A co říkáte na andělské hlídky? Pokud nevíte, tak ty budou oslovat ty poslance, kteří budou hlasovat pro prodloužení nouzového stavu a navízet vakcínu, aby byly přednostně pro očkování a šli příkladem, když je ta vakcína tak bezpečná. Díky za odpověď a vaše názory, se kterými vždy souhlasím. Hana z Jižních Čech. Tak sledoval jsem to jenom částečně na přeskáčku, protože mi to Martin Dukát poslal, tak jsem se na to podíval. Já se domnívám, že ta občanská neposlušnost se nevyznačuje jenom demonstracemi a odmítáním. Občanská neposlušnost znamená, že lidé zkrátka přestávají dodržovat vládní nařízení a zákony. A je to dokonce uvedené v základní listině lidských práv a svobod,
kde se v jednom paragrafu, číslo si nepamatuju, uvádí, že občan má právo na občanskou neposlušnost, tedy neposlouchání příkazů a zákonů vlády, která jde evidentně proti národu a proti lidem své krajiny. A tady to u nás v podstatě takhle je. Ta občanská neposlušnost spočívala v tom, že ti lidé, kteří tam potom šli tím průvodem, nedodržovali vzdálenosti a nenosili ty roušky. To je občanská neposlušnost. A já se domnívám, že jak ty demonstrace a ta občanská neposlušnost, tak se budou tím, jak nám budou přitahovat šrouby, tak se budou stále stupňovat. Ale nevěřím tomu, že tato vláda by si z toho něco dělala. Ty je to úplně jedno. A co se týče těch andělských hlídek, víte, já tomu chtěl bych věřit, že to je dobrá myšlenka, ale nějak mi to připadá jako další pokus o zviditelnění se dalších lidí, protože za prvé tady žádnou vakcínu nemáme, tak jak by mohli chtít, aby se očkovali ti poslanci. Za druhé, ti poslanci by se s nimi ani nemuseli bavit, takže já se na ty takzvané andělské hlídky dívám poněkud skepticky. Tak teď vemu další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, zdravím celý Svobodné rádio, všechny posluchače Svobodného rádia. Já totiž volám kvůli tomu, že jak se v pátek dozvěděl od náhody, od jednoho posluchače, když tam byl Tomáš Vantas u vás ve studiu, ohledně to Andreje Babiše v tom seznamu Aspen institutu, no. Tak jste nevěděl, ale já jsem si to právě v sobotu hned vyhledal, no. A je tam v plné parádě. Je tam, on tam, ano, já už jsem si to taky zjistil, on tam vstoupil v době, když já jsem to tady všechno četl, tam ještě nebyl, ale teď už tam je. Ano, máte pravdu, pane Leši. A nebyl tam, protože vím, že před půl rokem jsem tento seznam lidí, to si aj pamatujete sám dobře, který jsem taky sdílel a nebyl tam. Nebyl tam, ano. A teď tam je v plné parádě. Já se akorát jenom dívím jedné věci, což mě jako dost zaráží, že jakožto miliardář, který to nemá zapotřebí, že se takhle nechá lacině zaprodat Georgi Sorosovi. Ale on právě protože je miliardář a že je zadlužený u německých bank a že je závislej, na dotacích, protože kdyby nedostával dotace, tak zkrachuje, tak právě tehle ten člověk tam musí být. A právě tenhle ten člověk tím bude řízený. Tady nám nezbyde opravdu nic jiného, než ti, kteří věří v Boha, tak se k němu vroucně modlit, aby tady nevyhrál volby Babiš nikdo jiný, ale aby tady vyhrála volby vlastenecká strana Tomia Okamury, protože to je jediná, proto taky zjímají takový ohromný strach a proto proti ní útočej, protože ta jediná by nás mohla zachránit. A nebo, aby byl tak silný SPD, tak silná, aby byla po volbách příští rok, aby bez ní se nesestavila koalice a aby ji Babiš musel do té vlády vzít, protože jsem přesvědčen o tom, že by to Tomio Okamura hodně ukočíroval. Ano, ano, ano. A dneska jsem totiž aj vysvětloval lidem aj v Rajhradě a všichni posluchači, co slyší, Svobodné rádio, tak chci akorát jenom sdělit tu skutečnost, že proč byly hospody a malé obchody zavřeny, tak to je přesně ten důvod. Aspen institut, ano. Prostě likvidace malých středních podnikatelů. Ale českých. Ano. A porovat tady ty nadnárodní korporace. Přesně, jo. Tak. To všechno tady to opatření musí být, protože pan Babiš je v Aspen institutu, který hájí zájmy cizích mocností. On totiž ani nesmí hájit zájmy českého státu, de facto. No a proto se podívejme na další, kteří tam jsou třeba takým zářným příkladem je Hamáček, že jo? Ano, a jako Čechů je tam strašně moc. Je jich tam, ano. Je jich tam nejvíc. Ano, je jich tam strašně moc, máte pravdu. Já to tady mám ještě někde, ale teďka jsem se na to díval taky nedávno, právě kvůli tomu Babišovi, takže to vím, no. Že tam už taky je. No. Dneska jsem na to upozorňoval i lidi jako v Rajhradě, ale teď malé a střední podnikatelé, že proč jako museli být to, že opravdu je příště chcou pak opravdu vidět na těch ulicích. Přesně. Protože tak.
Protože to je útok na ně. Ne na mě, nebo na vás, nebo, ale to je útok na ně. To je útok na každého českého menšího podnikatele a živnostníka. Přesně tak. Ano, tak jo, díky, pane Budský. Tak jo, a pozdravujte všechny a pozdravuju všechny posluchače Svobodného rádia a samozřejmě, že tuto informaci ještě budu rozšiřovat dál. Ano, tak jo, mějte se. Naschle. Tak, teď je mu zase další SMS-ku. Dobrý večer. Napadlo vás někdy, pane Kapale, že ten COVID na nás sypou z těch chemtrails? Děkuji, Monika. Já jsem to o tom před chvilkou mluvil, že to není vyloučený. Jo, já to, nikdo to neví, není to vyloučený. Jestli to tady rozšiřujou, já vím o tom, co byla čínská strana, jakým způsobem tam říkala, že tam byl rozšířen ten COVID nebo koronavirus v loni před rokem v listopadu u nich. A tak já nevím, ale vyloučit se to samozřejmě nedá, protože my nevíme. Oficiálně to vůbec neexistuje podle ministerstva dopravy obor letectví, takže já... Mně to taky napadlo, paní Moniko. Tak jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer. Až ta neočkovaná většina přestane cestovat, tak přijde cestovní ruch o výdělek, píše Ivana. Paní Ivano, cestovní, já jsem se bavil v neděli, nebo v sobotu, teď nevím, ve frontě u bankomatu, s paní, která říkala, že dělala 30 let v cestovním ruchu, protože hovoří 4 jazyky a teď ji vyhodili. Je bez práce. Dostala nějaký odstupný a tak dále, je bez práce a vůbec neví, co bude dělat. A ta mi právě říkala, že už jenom to jarní a teďka tohleto opatření způsobilo, že v cestovním ruchu bylo propuštěno na 200 tisíc lidí a dělalo jich tam předtím asi 400 tisíc. Takže polovina lidí byla propuštěná. A bylo to vidět, a je to vidět v Praze, protože když před tím koronáčem jste přišli v sobotu odpoledne na ten Zlatý kříž, tak tam to bylo hlava na hlavě a Čecha, abyste tam pohledali, Čechu tam bylo hrozně málo, většinou tam byli cizinci. No a teď je tam pusto a prázdno. Já jsem nedávno viděl někde na nějakém mainstreamu fotku Karlova mostu a Karlův most byl prázdný. Takže ano, je to tak, ten koronavirus zničil cestovní ruch. Tak, další telefon a dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Škraba z Brna. Já jsem se chtěl zeptat, jak to, že... Studio Lípa se zrušilo. Já jsem myslel, že paní... Pane Škrabele, já už to tady říkám po desátý. Paní Iveta nám oznámila, že se rozhodla, že ve Svobodném rádiu skončí. Nic víc, nic míň. My jsme to respektovali a tak připravujeme. Po novém roce bude nové studio, pracovní název to má studio Berlín a bude tady vysílat pan Zdeněk Chytra. Že to je z její strany teda, jo? Ano, ona nám oznámila, že se rozhodla po delším přemýšlení přerušit spolupráci se Svobodným rádiem. Jestli chce dělat něco jiného, sama nevím. Nebo nevím, důvody jsme, ani jsme to nepátrali na ty důvody. Jasně. Já jenom, že nikde, jo, nebylo to nikde, že byste to tam měli třeba napsaný někde. Nikde se to tam nepsalo, ale já už o tom hovořím od té doby, od 20. listopadu, to znamená, už třetí neděle, o tom hovořím v každém pořadu v pondělí, no. Že se paní Richtaříková rozhodla od nás odejít. Tak já jsem to neslyšel, tak se omlouvám. Mm-hmm. Dobře, děkuju. Prosím. Naschledanou. Tak další SMS-ku vemu. I Havlíček je Aspen, Babiš je nově, příše paní Marie, takže i Havlíček, oni jsou většinou, ty, a jak říkal pan Leoš Budský, já jsem se taky až zhrozil, vážení přátelé, až zhrozil, kolik Čechů tam z té V4 je v Aspen institutu. Je tam pár Poláků, je tam pár Maďarů, ale většina z nich jsou Češi. A jsou tam jména, která známe, já si teď hlavně nepamatuju,
ale jsou tam jména, která známe z televize, z novin nebo z těch webů. Je jich tam většina a třeba ten novinář Kundra tam je taky, jo, který tady lhal o mě tehdy, vymýšlel si, protože se s tím vůbec nebavil, tak on si sám vymýšlel, takže takovýhle lidi tam jsou. No a samozřejmě ty plní příkazy. A jenom řeknu, že šéfovou předsedkyní je Madeleine Albrightová Aspen institutu a George Sereš. A ten tam taky samozřejmě sype peníze. Proto tam asi tyhle ty vrací zráci jdou. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane Kapal. Dozvěděla jsem se, že zdravotníci budou očkováni přednostně vakcínou, která bude mít placebo efekt, aby nepoškodila zdraví ostatním. Pak bude podávaná vakcína se škodlivými účinky, aby ubylo lidi na planetě. Sdělila to zdravotní sestra z Anglie. Děkuji za váš pořad i vás z Moravy. Tak já tohleto jsem přišel poprvé od vás, paní Ivo, že by ti zdravotníci byli takhle možná v Anglii očkování s nějakou látkou, ten placebo efekt, to je psychická záležitost a to znamená, že oni jim tam můžou píchnout nějaký vitamin. Já jsem tady už hovořil o B12 a já se taky domnívám, že ta vakcinace je součástí toho ďábelského plánu na depopulaci planety. Taky se to domnívám. Je mi úplně jedno, jestli to je označené jako konspirační teorie, ale všechno to tomu napovídá. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Jiří ze Severní Moravy, z Ostravy. Pane Kapale, chci se vás zeptat na váš názor. Čistě hypoteticky, kdyby teda tu vakcinu do nás nějakým způsobem napíchali a prostě ti lidi by začali mít nějaké obrovské zdravotní problémy. Tak ty zdravotní sestry a ti doktoři, co to do nás napíchají, je nenapadne, že zbytek těch rodinných příslušníků, co by to hypoteticky přežili, že by šlo po těch, že oni by se začali mstít tím zdravotním asi sestrám těžko. A doktorům a... Ne, já, český národ takový není. Kdyby to bylo na Sicílii někde nebo v Mexiku, pak bych tomu věřil, že by se tam chodili mstít nebo i určité skupiny, určité etnika ve Spojených státech, ale tady u nás já jsem zaznamenal jeden jediný případ v posledních asi 20 letech, kdy sešel mstít otec jako rodičky, která vinou lékaře přišla o život i to jeho dítě a ten člověk byl nakonec souzen a dostal víc než ten lékař, který to zavinil. Takže já se nedomnívám, že by se chodili mstít, nehledě na to, že jejich touha je vakcinovat 100% národa. Takže by ti ostatní mohli mít ty problémy taky. Já říkám, já ty vakcíně nevěřím, protože vím o tom, že se vakcína vyvíjí celou řadu let a proti chřipce, což je podobný problém s virem. Ta vakcína není 100% účinná a tady za rok by byla hotová vakcína. Nevěřím tomu. No, ta vakcína prý je na bazi mRNA, DNA a ona prý ještě, co je lidstvem, tak prý nikdy nic takového nebylo ještě odkoušeno. Nebylo a já jsem o tom v první hovině mluvil. Přesně o tom jsem mluvil, že to mRNA, to je ta nositelka genetických informací v naší DNA, je to ribonukleová kyselina, tak ta právě by mohla přinést informace geneticky škodící, poškozující tu naši DNA a nejhorší na tom je, že je to dědičné potom už. Jo? Ano, ty poškození je nezvratné. Ano, je nezvratné a je dědičné, ano, přesně tak. A dobře, děkuji. Nemáte za co? Naschledanou. Tak, podíváme na další SMSku. Dobrý večer, teď na Privé News to podivné individuum Flager oznámil, že ve středu Babiš oznámí plošné PCR testování výtěrem z nosu. Prý to uděláme po Česku. Pravděpodobně před hromadnými akcemi, nástupem do práce a tak dále.
Vypadá to, že ti idioti nás chtějí testovat kontinuálně a opakovaně a to, abychom si to nosu nechali zavést katetr. Je třeba vyjít do ulic. Michal Střebíče. Pokud pořád platí zákon v České republice, tak nikdo nemá právo bez mého dovolení, pokud jsem přivědomý a jsem svéprávný, nikdo nemá právo zasahovat do mého těla bez mého svolení. To znamená, že když by mi někdo chtěl násilím nacpat tu štětičku do nosu, tak dostane pěstí. Protože nikdo, a ten zákon tady je, i když jdete na jakoukoliv operaci, pitomě operaci mandlí nebo slepého střeva, na jakoukoliv operaci, musíte nemocnici podepisovat souhlas s provedením této operace. To znamená, že bez vašeho souhlasu by vám jakýkoliv zákrok nesměli udělat. Takový máme zákon. Takže když ti lidé, kteří by chtěli tak násilně testovat, odmítli a poukázovali by na to, že na ně dají trestní oznámení pro porušení zákona, vymáhání lékařského zákroku proti vůli člověka, takže by ti zdravotníci couvli. Já jsem o tom přesvědčený. Tak a teďka ještě jednu věc bych rád chtěl tady říct a to, představte si, že přišel mi mail, kde mi napsal pán o tom, že jeho rodiče, nebo maminka, psal o mamince, je už od jara zavřená jak koncentráku v domově pro seniory. Ze začátku tam vůbec za nimi nesměli ti lidé chodit a teď jim bylo řečeno, že při tom rozvolnění, které zase vypadá, že to zase zavřou, takže teď tam budou smět na návštěvu za těmi rodiči, kteří potřebují tu celodenní péči, to znamená, že nemohou být s těmi lidmi doma, tak pouze ti, kteří budou mít negativní test na COVID. Takže jestliže budou chtít ti lidé, psal pan posluchač, jestli budou chtít vidět rodiče, tak si budou muset nechat strkat tu štangli čínskou až pomalu do mozku. A viděl jsem dneska další video, a to je velice zajímavé video, o tom, jak se nechávají testovat někteří lidé. Bylo tam na tom videu vidět, že normálně je píchli, jako když si každý z nás byl píchaný do prstů u lékaře, když se dělal krevní obraz. Takže se ta kapička krve dala na sklíčko. Takto se vzala krev a dalo se to do laboratoře a z té krve se 100% zjistilo. Ne tak, jako u té štětičky, že tam je 60-70% teda jakoby úspěšnosti. Ale 100% se zjistilo z té krve, jestli ten pacient má v sobě anebo nemá COVID, ten koronavirus. Protože COVID je nemoc, takže ten koronavirus. A já se domnívám, že to je zase ohromný biznis z počátku jara, kdy si někdo za šílenou provizi vydělal, že nám sem ty štětičky poslali z Číny. Protože to je nelidské, to, co se děje, a mně to připadá jak středověké mučení. A tyhle ti lidé, kteří mají své rodiče v domově seniorů, tak jsou tímto, buď jim zakážou návštěvy těch seniorů, a což pro ty seniory je v podstatě smrtící, anebo je donutí, aby se nechali testovat a v případě, že budou mít ten koronavirus v sobě, tak budou první na řadě, který se budou muset nechat vakcinovat, aby vůbec své rodiče v těch domovech seniorů viděli. Já to tady mám, ale nemůžu nemůžu to teďka najít. Tak a k tomu ještě tady k tomu někdo poslal k tomu Beranovi. Takže dobrý den, pane Kapale, ráda bych navázala na téma doktora Berana. Dnes jsem viděla video doktora Jordána, který mluvil o tom, že pana doktora Pirka, Žaloudíka a Berana
na stránkách ministerstva zdravotnictví označili jako dezinformátory a pan doktor Beran napsal panu Blatnému dopis o jeho kvalitách lékaře a mluví o tom i pan doktor Jordán, aby je vymazali, že jsou dezinformátoři. Slyšel jste o tom, a co my malí lidé můžeme dělat, když lékaře zastrašují a zesměšňují? Děkuji, Zdeňka. Tak, paní Zdeňko, přesně o tom já jsem už hovořil v první polovině pořadu, o tom doktoru Baranovi, o doktoru Jordánovi, nebo Jordánovi jsem neslyšel, ale o doktoru Baranovi hovořil. Tak, teď máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, taky s vámi souhlasím, ani testovat se nenechám, ani očkovat se nenechám, to raději tak, jak jste říkal, odejít normálně s tím koronavírem, v tomhle koncentráku, to opravdu, co oni zavádějí, tento koncentrát přímo nemusou nás odvážet do toho, do koncentráku těma vlakama, ale ještě si zaplatíme tady vlastní smrt, je to možné to, tohle, co vy na to říkáte. To je strašné, fakt nám tak, to paní Irenko, teď jste udeřila hřebíček na hlavičku, já jsem o tom zapomněl totiž mluvit. Ty vakcíny si budeme, oni říkají, že budou hrazeny pojišťovnou. A já jsem najednou slyšel zase, že se budou muset připlácet, že pojišťovna nebude hranit plnou cenu. Tak ty uvidíme, jak to bude. Hlavně, že si platí zaměstnanci zdravotní pojištění, všeobecnou zdravotní pojišťovnu, přitom ještě nemocenskou si platí velké peníze a tento koncentrát si ještě budeme zaplatit těmto, co nám tu vládnou, zloději a vrazi, nikdo jiný. Aspen institutu. Ano, ano. Je to tak? Yeah. Volme SPD a lidé, pojďme opravdu už do ulic. Musí nás být opravdu tak nejméně aspoň 4 miliony. Pojďme do ulic a nenechme se takhle vraždit veřejně. A ještě si tu smrt platíte. A ti, co paní Jirenko, prosím vás, už se tady snaží dovolat další a už se bude končit. Tak dobře, tak zatím. Naschle. Irena, no, naschle. Tak já počkám, až to paní Jirenka vypne. A vemu další telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, konečně jsem se mohl dovolat u telefonu posluchač Vítěz Prahy. Dlouho jsem se neozýval, jsem delší dobu na Slovensku, ale trošku pozitivnější zprávu by se vám chtěl předat i našim posluchačům. Zúčastnil jsem se na Slovensku několika demonstrací, které jsou právě proti těm opatřením slovenské vlády a vůbec vládě premiéra Matoviče. Ale co tam je pozitivního, se mi líbilo velice jedna věc. Nejenom, že jsou na stejné vlně lidi jako Svobodné rádio ve svém postoji ke všem těmto opatřením, ale co tam zaznělo, a to mě strašně potěšilo, bylo to, že lidi zareagovali i na to, že slyšeli, jak zpívali Praze na Václaváku slovenskou hymnu lidí. Tak tam spustili českou hymnu. Tak to slyším poprvé a slyším to rád. Prosím? To slyším poprvé, že by Slováci někdy zaspívali českou hymnu. Ano, to proto vám to říkám, to bylo včera v Bratislavě na Odžově náměstí a normálně to vyšlo z davu, že pojďte zaspíváme Čechům hymnu, když oni nás zaspívali na Václavském slovenskou část, ano. Takže je to fantastické. Ano, to je. Jinak se tam na té demonstraci zúčastnili i lidi, kteří mě tam překvapil, byl tam třeba bloger Zítko, který tam vystupoval, jako jeden z, jinak tam bylo hodně aktivistů, bych řekl, z té neoficiální fronty. A to bylo překvapením, že se přišla tam podívat i bývalá konzulka Rakouska na moskevském konzulátu, jo, v doprovodu jednoho aktivisty z Rakouska, který tam pronesl alespoň pár slov, že jsme všichni v jedné frontě. Takže ten odpor proti těm opatřením, proti tomu, jakým způsobem se jedná s lidma ve světě a co se týče pandemie a všech těch záležitostí, tak to je, skutečně se to šíří, je to v té Evropě, v té platformě jako takto rozšířené a to je strašně super. Tak to vám děkuju za opravdu dobrou zprávu. No, to jsem si myslel, že byste měli slyšet a držím palce všem, který a vydržet, je to třeba vydržet. Tak ano, mějte se, naschle. Takže to je dobrá zpráva, protože já jsem kolikrát byl přítomen toho a zpíval jsem i část slovenské hymny,
teda, když jsme zpívali českou, tak se, ale nikdy jsem z žádných záběrů ze Slovenska neviděl, že by zpívali českou. A proto mě pán tedy dělal radost, že to Slováci tedy pojmuli taky takhle. Tak máme 9:00 a já vemu poslední SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Zdá se mi, že jsme přešli na velmi skomírající poraženskou náladu. To není dobré. Musíme si uvědomit, že máme co dočinění s obrovským zlem. Pravým opakem toho, co si přeje většina, to je žít lidský klidný život. Vidíme, že naši poslanci i vláda páchají sebevraždu. To zlo spěje ke svému maximu. Takové zlo ještě na zemi nebylo. A kde je naše dobro proti tomu? Kde je naše síla? Myslíte, že vrahové lidstva jsou zlí sami od sebe? Lidská serióznost je slabá proti nim. Proto je třeba volat dobro na pomoc stvořitele. To je ten stavitel proti ničiteli. Aby vystoupil on do našeho sporu, musíme mu věřit. Musíme my věřit dobru víc než ti druzí svému zlu. Proto věřme v život a prosme o nové vlády a u nás a statečnou konečně českou vládu, která bude bránit vraždám. Prosme o to vytrvale, píše paní Ema. Paní Emo, já s vámi souhlasím, ono to je opravdu v nás, ale já vám budu citovat údajná slova Jana Žižky, aspoň podle Otakara Vávry. Když koukal v těch pevnůstkách, v těch srubech, jak tomu říkali, na Vítkově proti té záplavě těch křižáků, bylo jich 100 000 na druhém břehu Vltavy. A tam mu jeden ten bojovník řekl, musíme věřit, že nám Bůh pomůže, protože my máme pravdu. A Jan Žižka prohlásil, ano, Bůh nám pomůže, když si sami pomůžeme. Takže já a to, co jste říkala, říkám, ano, musíme věřit více dobru než zlu, to dobro snad jednou zvítězí a teď budu zase citovat slova Jarka Nohavici, ale až pravda dokáže to, co dokáže lež. Musíme stát při sobě, musíme věřit, že to dobře dopadne, ale je to jenom v našich rukou. V ničích jiných to není. V našich rukou. Kdyby naše ruce hodili správný lístek do urny, kdyby naše mozky byly schopny analýzy, skutečné analýzy, koho volit, co je dobré, co je zlé, pak bychom se do této situace dostat nemuseli. Bohužel zatím ta lež, stejně jako v té písni skvělého Vladimíra Vysockého původně, tak ta lež už dlouho vítězí. A my to musíme snažit se změnit. Takže to je, vážení přátelé, to je všechno ode mě dneska. Já se s vámi loučím a přeji vám, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily a potom už vám přeji klidnou dobrou noc. No a po písnice předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.